Tak abych déle nezdržoval. Něco da odužujem. Podívejme se do Božího slova. Hajde da otvorimo Božu reč, da pogledamo Božu reč. Můžeme? Můžeme. Máte Bible? Máte Bible s sobou. Tak, to bude stačit možná. Jestli máte Bible, najděte si Evangelium Lukáše 19. kapitolu. Ako máte Bible, Evangelium po Luci 19. glava. Jsem jednou kázal v církvi. Jednou jsem propovedal u církvi. A chtěl jsem, aby si listovali v Biblích. Chtěl jsem, da listají u Biblii, u Svetom písmu. A oni si nelistovali. A oni nisu listali. Až později jsem zjistil, kásně jsem saznal, že písma, které jsem četl, da stichovi, koji jsem čítal, jim promítali na plátno. Oni jsou jim stavljali na preko projektora na ekran. Takovou lenost u nás věseníku nepodporuje. I takovou lenost u mojej církvi nepodržávám. Každý může číst. Svaki treba da donosi svoje Biblije sa sobom. Na začátku 19. kapitoly. Na počátku 19. glave Evangelia po Luci. Máme Ježíšovo setkání se Zachejem. Tam můžeme da nađemo Isusov susret sa Zachejem. A přečteme si 5. verš. I pogledat ćemo u 5. stih. Když Ježíš přišel na to místo, kad Isus dođe na ono mesto, vzhlédl a řekl mu. Pogledavši gore i kaže mu, i reče mu. Zachej, slez rychle dolů. Zachej, siđi brže dole. Neboť dnes musím zůstat ve tvém domě. Jer danas moram, tu govori treba, ale njiho preko govori, danas da moram, da budem u tvojoj kući. Já jsem studoval trošku ten řecký výraz. Já jsem malo proučával taj grčki izraz. A Ježíš skutečně říkal Zachejovi, musím zůstat ve tvém domě. I Isus stvarno govoril Zachejovi, danas ja moram ostati u tvojoj kući. Inimi slovi, nemám na výběr. U nekom slučaju ili drugim rečima, nemám drugog izbora. Když něco musíte, ako nešto moraš, tak nemáte na výběr. Nemáš izbora. Prostě to musíte udělat. To moraš da uradiš. A Ježíš použil tento silný výraz. A Isus je upotrebio taj jak izraz. A říkal, Zachej, dnes musím zůstat v tvém domě. I on je rekao, Zachej, danas ja moram da ostanem u tvojoj kući. Tak jsem si říkal, no, možná, jak to přepisovali, tak se spletli. Možná jsem rozmýšlel, kad su prepisivali, neko napravil neku grešku. A tak jsem se díval dál do evangelií. I proverával jsem po evangeliama. A Lukáš 2. kapitola 49. verš. I evangelie Luka 2. 49. Tam Ježíš se baví se svými rodiči. Isus tam opriča se svojimi roditeljima. Bylo mu teprve 12. Imal tek 12 godina. A on jim řekl. I on jim je rekal. Jak to, že jste mě hledali? Kako da ste mene tražili? Nevěděli jste, že musím být ve věcech svého otce? Da li niste znali, da moram, da budem u stvarima mog otca? A ve 4. kapitole, ve 43. verši, pořád Evangelium Lukáše. Stalo se nalazimo u Evangeliu Luci, 4. glava, 43. stih. Ježíš kázal Evangelium a měl velký úspěch. Isus je propovedal Evangelie i imali je veliký úspěch. Lidé ho milovali. Ljudi ga volili. A tak šel a modlil se. I on je išao i molio se. A pak, když ho potkali, tak jim řekl něco zajímavého. I kad su ga sustreli, on jim nešto zanimljivo rekao. On jim však řekl. Ale u 43. stichu jim je rekao. Také ostatním městům musím zvěstovat evangelium Božího království, neboť k tomu jsem byl poslán. Tako i ostalim gradovima moram da propovedam evangelie, zatočno zbog toga sam bio poslan ili pozvan. V Lukáši v 7. kapitole. Evangelie po Luci 7. glava. Ježíš byl pomazán tou hříšnou ženou. Isus je byl pomazán grešnicom. A byl tam ten farizej, který s tím tak nějak vnitřně nesouhlasil. I byl tam ovaj farizej, koji u svom vnitru nie se slagal sa tým. A Ježíš se na něho podíval. Isus je pogledal na něga. Ve 40. verši. I Luka Evangelie 7. 40. stih. A řekl, Šimone, musím ti něco říci. I on řekl, Simon, moram nešto da ti kažem. Zase Ježíš musel. I ponovo tu Isus govori ili nešto je moral. Ve 13. kapitole Lukáše. Evangel po Luci 13. Ve 33. verši. 33. stih. Učeníci říkali, jdi pryč, Herodes tě chce zabít. Učeníci su rekli, ono, sakri se, Herod proba da te ubije ili traž da te ubije. A Ježíš jim odpověděl. A Isus jim je rekal. Avšak dnes, zítra, pozítří musím pokračovat v cestě, neboť není možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalém. Danas, sutra, preko sutra moram da nastavim na putu, zato što nije moguće da bi je prorok bio ubit, osim da bude ubit u Jerusalimu. Ježíš o svém životě
Isus o svom životu, nebo přesně o té části života, která se týkala služby Bohu. Ili hajde da kažemo o tog dela života, koja imala činjenici da služi Gospodu, která se týkala naplnění Božího plánu, koja byla povezana sa ispunjenjem Božeg plana, používal tento silný výraz. On je koristio taj jaki izraz. Musím něco udělat. Moram nešto da uradim. Musím zvěstovat evangelium. Moram da propovedam evangelie. Musím ti něco říct. Moram da ti nešto kažem. Byl velmi silný. I bio je jak u tome. Velmi silný. I bio je strog ili jak u tome. A já, když jsem se na to díval, i kad sam to proučaval, když jsem studoval všechny tady tyhle ty pasáže, kad sam proučal i tražil sve te stihove, a mám ještě pár v záloze, još nekoliko imam sličnih stihova, tak jsem zjistil, že mají dvě věci společné. I pronašal jsem, da imaju dvě iste stvari. Kromě teda toho, že to říkal Ježíš. Osim toga, da je to govoril Isus. První věc, ani jedna z těchto částí se netýkala jeho vztahu s Bohem. Prva stvar, ni jedna stvar ni se dodirala njegovog odnosa prema Gospodu, prema Bogu. Jako vztahu Boha, Otce a Syna. Kako zajedništva odnosa Otca i Syna. Ale týkali se všechny toho, k čemu byl poslán. Ale doticala se toga svega, k čemu je bio pozvan. Dotýkali se toho, co měl naplnit na této zemi. To se dodiralo toga, za čega sve je bio pozvan da ispuni na ovoj zemlji. A druhá společná věc. I druga zajednička stvar. Kdykoliv Ježíš řekl, že něco musí udělat. Kad God Isus je rekao da nešto mora da uradi. Vždycky v ten moment to vypadalo, že je na křižovatce. Stálo to izgledao da se nalazi na raskrsnici. U Zachea. Kod Zachea. Ta křižovatka byla jasná. Ta raskrsnica je byla čistá. Zacheus byl celník. Zacheus je bio carinik. Člověk, který kolaboroval nebo spolupracoval s nepřátelskou vládou. To je osoba, koji je bio kolaborant, koji se rađival sa nepřátelskom državom. S takovým člověkem se nebavíte. Sa takým člověkom nepričaš. Před takovým člověkem si jenom utplivnete. Odplivnete si před ním. Kad vidíš takového člověka, pluvneš. Ale Ježíš řekl, já musím být dneska u tebe doma. Ale Isus mu řekl, danas moram da budem kod tebe kući. Ježíš měl před sebou křižovatku zdánlivou. Isus je imal neku imaginárnu raskrsnicu ispred sebe. Kdy buď to půjde podle běžného stavu lidí. Dali će slediti stav ljudi. A s celníkem se bavit nebude. I neče da se baví ono sa carnikom. A nebo půjde podle toho, co mu řekl Bůh. Ili će slediti ono, što mu je Bog rekao. A Bůh toho celníka může zachránit. I Bog može ovog carnika da spasi ili izbavi. V druhé kapitole Lukášově, kde byl 12-letý Ježíš. U drugoj glavi po Luci, kde imal 12 godina. Zase tam byla křižovatka. Ponovo tamo byla raskrsnica. Koho mám poslouchat víc? Koga treba da sluša više? Kdo je vyšší autorita v mém životě? Ko je vyšší autorita do mom životu? A Ježíš řekl, musím být ve věcech božích. Ale Isus je rekao, ja moram da budem u stvarima božima. Ve čtvrté kapitole v Lukášově. U četvrté glavi Luki. To byla situace, kterou každý kazatel má rád. To je byla situace, koju svaki propovědník volí. Kážete evangelium. Propovedaš evangelie. Lidé jsou spaseni. Ljudi su spašeni. Lidé jsou uzdraveni. Ljudi su isceleni. Máte probuzení na tom místě. Imaš probuđenje na tom mestu. Jdete za město se modlit na skryté místo. Ideš negde u sakrivene mesta se moli za grad. A celé město ide, aby tě hledalo. I cel grad ide da te traži. Protože tě mají tak rádi. Zato što te vole. A Ježíš jim říkal, je mi líto. Ale Isus jim řekl, žal mi je. Musím jít dál. Já moram da nastavim. On tam mohl zůstat. On je mohl tam da ostane. A z lidského úhlu pohledu bychom ho nemohli obviňovat. I sa ľudskog pogleda nikad nebychom mohli da ga okrivimo za to. Protože přiznejme si to, kdo z nás by rád zůstával na místě úspěchu. Hajde da budemo iskreni. Ko ne by volil da ostane na mestu úspěcha? Když se nám někde daří. Někde, kde jsme úspěšní, kde napredujemo. Když nás mají lidi rádi. Kad nás ľudí vole. Jo? Tak tam chceme být. Tam chceme da budemo. Ale Ježíš říkal, já musím jít dál. Ale Ježíš řekl, já moram da idem, da nastavím. V sedmé kapitole. U sedmoj glavi. Konfrontoval farizeja. Došlo do konfrontácie farizeja. Protože podle farizeja. Zatože to po farizeju. Hříšná žena tady ho pomazala. Grešnica, koja došla da ga pomazala. Co je to za proroka, že to dovolí? Šta je ovaj, koji to je ovaj prorok, da tako nešto dozvoli?
A navíc Ježíš byl na návštěvě u toho farizea doma. A još Isus je bio na poseti kod farizeja kod njegove kući. A on mu řekl, musím ti něco říct. Ale Isus mu řekl, nešto moram da ti kažem. A dal mu podobenství o tom, kdo míň miluje, víc miluje. I dal mu je sliku o tome, ko više i ko manje voli. A řekl mu, ty jsi mě ani nohy neumil, nic, ty miluješ málo. I řekl, ty nisi mi ni noge oprao, ništa nisi uradio, nevoliš me. Jak by se vám to líbilo, kdybyste pozvali pastora domů? Kako by se tebi sviđalo da pozoveš pastora kući? A v průběhu té návštěvy? A u toku té posety? Se pastor na vás podívá? Odjednom pastor pogleda na vás. Usměje se? Nasměši se. A řekne, musím ti něco říct. I kaže, moram nešto da ti kažem. Jsi mizerný křesťan. Jsi grozan, úžasan křesťanin. Nekráčíš v lásce. Nechodáš u ljubavi. Nedáváš desátky. Nedáš desetinu církvu. Seš strašný křesťan. Jsi úžasan křesťanin. Jak by se vám to líbilo? Kako by se vám to svidělo? Možná už byste pastora víc nepozvali. Možná nikad víc neby pozval pastora na ručak. Dobre, ať ho nepozývajú. Aha, vy ste ešte nezačali zvát pastora. Aha, vy ste už počali, da zovete pastora na ručak. Dobře, špatné podobenství, zapomeňte, co jsem říkal poslední dvě minuty. To je byla loša slika, zaboravíte na to, rečemu sa druhou slikom. Klidně ho můžete pozvat. Molím vás, pozovete pastora na ručak. V Lukáši ve 13. kapitole. Evangelie po Luci, 13. glava. Kdy mu Herodes vyhrožoval zabitím. Kad mu je Herod pratio smrču. A lidé mu říkali, schovej se. Ľudí su mu govorili, sakri se. Zalez někam. Sakri se někde. On na tebe zapomene a pak si můžeš kázat dál. On će zaboraviti na tebe i posle nastaviš da propovedaš dalje. A Ježíš říkal, musím jít dál. Isus řekl, moram da idem ili da nastavim da idem dalje. Musím jít až do Jeruzaléma. Moram da idem u Jeruzalém. Protože není možné, aby prorok zemřel mimo Jeruzalém. Zato što nije moguće da bi prorok bio ubit osim da bude ubit u Jerusalimu. Vidíme Ježíše. Ja ovde vidimo Isusa. Který je velmi silný. Koji je jak. Který je velmi odhodlaný. Koji je odhodlaný. Odlučan. Který nedává sám sobě na výběr. Koji nestavlja samog u sebi poziciju da može da odluči. Který, kdybychom tomu nerozuměli, ako nebysmo razumeli tome, tak bychom si mohli říct, snad byl pod nějakým zákonem. Da nema izbora. Možda bychom rozmýšleli, pa on živí po nekým zákonu. Že to byl horší zákonník než ti zákonníci, které napomínal. Na nekoj način by to moglo da líči, da to je bylo grozný zákon, koji oni napadal farizeje. Ale Ježíšovo musím, ale Isusove moraš, nevycházelo, ono nije izlazilo, z vnějšího zákona, kterým byl zavázán, sa vanjskog zákona, koji ti naređivao, ale vycházelo z vnitřního přesvědčení, ili koji te svezovao, ale izlazilo iz unutrašnjeg preosvedočenja, o tom, proč je tady. O tome, zbog čega se ovde nalazi. Podívejme se do Evangelia Matouše. Hajde da pogledamo u Evangelie po Luci. Matouše. Mateje. Třetí kapitola. Evangelie po Mateji, třetí glava. 13. až 15. verš. 13. do 15. sticha. Tada Isus dođe iz Galilije na Jordan k Jovanu da se krsti. Ali mu se Jovan protivljaše govoreći, ti trebaš mene da krstiš, a ti k meni dolaziš. Isus mu odgovori, ostavi to, sad, jer je dostojno da ovako ispunimo sve što je pravo. I Jovan mu se više ne protivi. Ježíš řekl Janovi. Isus je rekao Jovanu. Je to potřeba? To se mora uraditi. Je to nutné? To je neophodno. Abychom naplnili veškerou spravedlnost. Da bismo ispunili svu pravednost. A to je to, co hořelo v Ježíšově srdci. I to je šta je gorelo u Isusovom srdcu. Aby on naplnil veškerou spravedlnost. Da bi on ispunio svu pravednost. Aby naplnil to, co o něm Bůh řekl. Da bi ispunio to, što je Bog rekao o njemu. To je to, co Ježíšem doslova hýbalo. To je šta bukvalno pokretalo Isusa. Víte, my jako lidé, my kao ljudi, jsme mnohdy pohnuti různými věcmi. Nekad smo pokrenuti različitim stvarima. Občas námi hýbou naše emoce. Ponekad kretaju sa náma naše emócie. To, když nás niekto naštve třeba. Nekoko nás naľutí. Tak mu to dáme, tak to schytá. Tak ono mu malo onogo, nešto uradimo sa ním.
Ale u Ježíše vidíme. Dávamo to znanie. U Ježíše vidíme. Ale kod Isusa vidimo, že v tom, co měl dělat. U tome, što on trebao da radi. V té službě, ke které byl povolán. U toj službi, za koju bio pozvat. Jim hýbala jenom jedna věc. Ga kretala samo jedna stvar. To, co Bůh po mně chce. To, što Bog traži od mene. A když to šlo tím směrem, to, co Bůh po mně chce, i když to išlo tím pravcem, co Bůh zachtěva od mene, tak tam nebyla žádná další otázka. Tam on nie postojalo drugo pitanje. Tak tam nebyla žádná další možnost. Nie byla tam druga mogućnost. Zaché, musím zůstat dneska u tebe doma. Zaché, ja moram ostati kod tebe kući danas. Byl odhodlán. On je bio odlučan. V Izajáši v 50. kapitole. Izaja 55. Se nám toto Ježíšovo odhodlání popisuje. Tam je opisano ta odluka. Odlučnost. Ne, moja Biblia, já se izvinjavam. 50. 50. 50. Izvinjavam se, Izaja 50. Od verše 4. do verše 7. Od 4. do 7. stiha. Izaja 50, od 4. stiha. Gospod večný, veš mi jazyk dade, da klonule reči svojom držim. I budi mi svako jutro uši, da bih ušao kao učenik što sluša. Gospod večný, uši mi otvori. I ja njemu niti se protivih, niti ustuknuh. Leđa svoja podmetnuh onima koji se bijahu. I obraze svoje onima koji me čupahu. Ne zaklonih lica svoga od ruganja i od zapljuvanja. Do sedmého. Sedmi nje. Albo sedmi tješ. A i sedmi. Al mi Gospod večni mi pomože i zato se nisam sramotio i zato je čelo moje kao kremen bilo znajuć da se neću postideti. Ježišovo odhodlání vycházelo z přesvědčení o naplnění veškeré spravedlnosti. Isusovo preosvědočenje vycházelo z přesvědčení. Ono izlazilo iz poverenja, že má naplnit veškerou spravedlnost. Da mora ispunit tu svu pravednost. To, co Bůh po něm chce. Ono, što Bog traži od njega. To je to, co v něm hořelo. To je, što je gorelo u njemu. To, z čeho to vycházelo. To je, iz čega to izlazilo. Je to důležité pro nás, protože k nám se teprve dostaneme. I to je bitno za nás, sad dolazimo ka nama. Ale to jeho odhodlání bylo posilováno. I to je njegovo. Ne, to není odvážnost. Odhodlání. Rozhodnutí, rozhodnutí. Odluka, odlučnost. Jo? Tak tohleto bylo posilováno. To je bylo ojačivano. Jačano. Každodenním nasloucháním Bohu. Svakodnevným slušaním Gospoda. Tady v Izajáši 50. kapitole to vidíme. Ovdje kod Izaje 50. glavy můžeme to vidimo. Hospodin mě každý den probouzí uši. Gospod svakog dana on mi budi moje uši. Abych naslouchal. Da bi mogo da slušam. A pak jdu. I posle idem. A nic se mnou nehne. I ništa neće okretati mnom. A to nic, co s ním nehlo. Ljuljati sa mnom. I ono što nije ga ljuljalo. Je tam dosti vyjmenováno. I tamo je to sve nabrojano. Dvou si mu trhali, bili ho, bičovali. Bili su ga, bičovali su ga, tukli su ga. Nic s ním nehlo. Ništa nije pokrenuli, nije ga ljuljalo. Protože Ježíš se rozhodl. Zato što Isus je napravio odluku. A své rozhodnutí posiloval. I on je jačao njegovu odluku. Vy jakožto věřící. I vy kao vernici. Řekněme my jako věřící. Ajde, izvinjavam se. Mi kao vernici. Jsme se určitě kdysi dávno rozhodli, že budeme následovat Ježíše naplno. Pre nekoji vreme mi smo napravili odluku da ćemo slediti na full gas Isusa. Na plný plyn zapojil. Tak. Je to pravda? Rozhodli jsme se následovat Ježíše naplno? Je to je istina, da si odlučil, da ćeš potpuno slediti Krista. Ano? Pastor řekl, da. Pastor řekl, že ano, pár dalších zvedlo ruku, takže pár lidí řeklo, že se rozhodli následovat. Pastori možda, koji tu vernik je odlučil, da. A otázka zní na... Aha, pastor podal za všetky. Za všechny, tak, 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 tak. A rozhodli jsme se kdysi. Ale nekad jsme napravili odluku. A otázka zní, jestli dneska je to naše rozhodnutí tak pevné, jako tenkrát, když jsme se rozhodli. Ale pýtanie postojí, dali ta naša odluka je stálno takva jaká, kao pre nekoliko godina unazad.
Pastor hovorí ano. Pastor říká ano. Tak. Amen. Bůh vám že... Ako amen, nech vás Bůh blagosloví. Můžeme kučit svý. Ale můžeme potom chválit Pána. Tak. Rozhodli jsme se pro Ježíše. Odlučili jsme, ili odabrali jsme Jisusa. A to rozhodnutí musíme každodenně posilovat. I tu odluku moramo jačati svakodnevno. Nasloucháním jemu. Da slušamo njega. Aby když přijdou křižovatky, da bi kad dođu raskrsnice, křižovatky mezi tím líbit se lidem, da kad dođu raskrsnice, da li se sviđaš ljudima, a nebo líbit se Bohu, ili da li se sviđaš Gospodu, křižovatka mezi tím, jestli budu naplňovat svůj plán, raskrsnica ovezano za to, da li ispunjavam svoj plán, a nebo Boží plán, a ili da li ispunjavam Boží plán, aby to pro mě nebyla křižovatka. Da by to nie byla raskrsnica za mene. Abych já řekl, je mi líto. Da by som řekl, žal mi je. Ale já musím touto cestou. Ale já moram ovým putem. A to je Boží cesta. I to je Boží put. Víte, až do teďka jsme mluvili o Ježíši. A to što, dosada jsme govorili o Isusu. Takže to bylo bezpečné. I to je bylo bezbedno. A občas je tady ta otázka, jestli se to náhodou týká i nás. Ale tu se sad postavlja pitanje, da li to sada dotiče i nás. Jestli to náhodou nebylo jenom pro Ježíše, tohle absolutní odevzdání. Dali to nebylo samo za Krista, to podpuno predanie. První list Janův, druhá kapitola. Prvá poslanica Jovana. Druhá kapitola. Druhá glava. Tady to možná budeš muset přečíst. Prvá poslanica Jovana, druhá glava. V šestém verši. U šestom stichu. Kdo říká, že v něm zůstává, ko govori da ostaje u němu, v něm znamená v Ježíši Kristu, to značí u němu, u Jisusu Kristu, musí sám také žít tak, mora i sám da žive na takav način, tak jak žil on, kao što je živeo on. Kdo říká, že zůstává v Ježíši Kristu, ko govori da ostaje u Jisusu Kristu, nemá na výběr, nemá izbora. Musí žít tak, jak žil Ježíš. Mora da živi na način, kako je živo Isus. Znamená to, že budete jezdit na oslíku? To znači da treba da jahaš magarca? Nebo že se musíte přestěhovat ke Galilejskému jezeru? Ili treba da se preseliš kod Galilejskog jezera? Ne. Ne. Znamená to žít stejný styl. Znači to da živiš istý način. A ten styl, o kterém dneska mluvíme. A taj način, taj styl, o kojem god danas govorimo, se týká služby. Se dotyče služby. Se týká toho, co máme dělat. Dotyče se toho, co trebamo da radimo. Dneska tady nemluvíme o našem osobním vztahu s Bohem. Danas ovde negovorimo o našem osobnom odnosu sa Gospodom. Protože Bůh vám neříká, pokud zítra ráno se nebudeš modlit, tak tě nemiluju. Za to, že Bůh negovorí, ako sutra jutro nemolíš, nevolím tě vyše. Osobní vztah s Bohem má jiné parametry. Ličný odnos sa Bogom ima druge parametre. Ale služba Bohu. Ale služba Gospodu. To, proč jsme zůstali tady na této zemi. To je zašto byli jsme ostavljeni ovde na ovoj zemlji. Ti lidé, ke kterým jsme povoláni. Ljudi, za kojih my jsme pozvani. Oni potřebují. Oni trebaju. Křesťany. Křesťané. Kteří jsou jako Ježíš. Koji su kao Krist. Ve svém odevzdání. U svom predanju. Kteří řeknou, já jsem přišel, abych naplnil veškerou spravedlnost. Koji rekao, já jsem došel, da ispunim svaku pravednost. Kteří řeknou, Zachej, dnes musím zůstat u tebe doma. Koji će reći, Zachej, já danas moram da ostanem kod tebe kući. Kteří řeknou, jeho církev evangelizuje. Koji će reći, o, njegova crkva pravi evangelizaciju. Rodinko, je mi líto, dnes musím být na tom náměstí. Porodica, meni je danas žal, idemo svi na glavni trg. Protože tam se děje Boží dílo. Zato što tamo se crkva izvršava Božje delo. Svět nepotřebuje křesťany. Ovaj svět netreba křesťany. Kteří se den ze dne rozhodují. Koji iz dana od dan prave odluku. Jestli teda dneska budu sloužit Bohu nebo ne. Da li ću danas služiti Bogu ili neću danas služim Bogu. Dneska se mi to nehodí. A danas ne odgovara mi to. V televizi je hokej. No, fotbal. Danas igra Djokovic. Utakmicu. Nebo hraje Djokovic. Djokovic igra utakmicu. Tak se mi to nehodí dneska. Danas neodgovara mi da budem křesťanin. Berou ryby. Vreme je za rybe. Dneska se mi nehodí sloužit Hospodinu. Danas nije dobro vreme da služim Gospodu. A jakékoliv jiné výmluvy můžeme použít. I jaké god izgovore koje možemo da nađemo. Svět potřebuje křesťany, kteří se rozhodli. Svět treba křesťany, koji su odlučili. A kteří i koji se toho rozhodnutí drží. I
koji se drže te odluke. Ten, kdo říká, že v něm zůstává, taj koji govori da u njemu ostaje, musí žít tak, jako žil on. Mora da živi kako šta je živio on. Jsem si jistý, že právě teď vás napadají bratři a sestry v Kristu, kteří tady nejsou. Ja sad sam siguran da u tvojim myslima sad prevrčeš braću i sestre koje se danas ovde večer ne nalaze. Možná si přejete, aby oni tady byli a vy ne. I možda ti želiš, bilo bi dobro da bi taj ili onaj bio ovde. A vy ne. A ti ne. Ale poslouchejte. Ale slušej sad pažljivo. Tohleto vnitřní přesvědčení nemůžete. Ovo unutrašnju preosvedočenje nemožeš. Někomu naordinovat. Kao ono ordiniraš, kao doktor nekome ono naredi. Já jsem pastor církve. Já jsem pastor církve. A já bych si přál. Já bych želeo. Abych měl pravomoc. Aby mal autoritet. Říct, ty, budete zítra na náměstí a budete kázat evangelium. Ty, sutra na hlavním trhu propovědat evangelium. A oni by se zvedli a šli. I oni by ustali i odišli na hlavním trhu. Pravděpodobně do jiné církve. Nejverovatněji odišli by do druhou církvu. Nemáme pravomoc tohleto nařídit jiným lidem. Nemamo autoritet da naredimo tako nešto ljudima. Jediný, komu mám pravomoc to nařídit. Jediný, komu mogu da to naredim. Jsem já. Jsem já. Jediný, komu vy máte pravomoc to nařídit. Jediný, komu ty můžeš za to narediš. Jste vy sami. To si ty sám. Pokud vidíte své bratry a sestry a řeknete, ale oni takoví nejsou. Ale jako vidíš braču i sestru i kážeš, oni nejsou takoví, jakoby by trebali da budu. Oni jsou vlažní křesťani. Oni jsou mlaký křesťani. Oni nemilují Pána. Oni nevolí Gospoda potknout. Oni neslouží Bohu. Oni neslouží Gospodu. A všechna služba to dělá jenom pár lidí. A svou službu samo rádi několiko lidí u církvi. Už jsem pastorem dlouho. Věc jsem dlouho vremena pastoro. Všechno to už jsem slyšel. Své jsem to večuo. Tak to je jejich problém. To je jejich problém. A oni budou jednoho dne stát před Bohem. A oni će ju lično stajati pred Bogom i dati račun za to. A je to jejich zodpovědnost. I to je njihova odgovornost. Ale co se vás týká? Ale šta se týče tebe? Je to taky vaše zodpovědnost. To je tvoja odgovornost. Za sebe. Za samog sebe. Tak, aby Boží spravedlnost byla naplněna. Na takav način, aby Božia pravednost byla ispunjena. Nemůžu se dívat na to. Nemogu da gledam na to. Že třeba půlka církve spí. Da polovina církve spává. Že dvě třetiny církve nepřijdou na modlitevní setkání. Da dvě třetiny církve nedojdou na molitvený sastanak. A tak dále a tak dále. I dále by mohli nabrojávat stvari. Jediné, na co se můžu dívat. Jediné, co mogu da gledam. A nebo na co se mám dívat. I na co treba da gledam. Když tvrdím, že zůstávám v Hospodinu. Ako govorim da ostajem u Gospodu, žiju tak, jak žil Ježíš? Da li žijem na način, ako žil Hrist? Jediné, co mám dělat, jedino što treba da radim, je podívat se do zrcadla Božího slova, je da pogledam u ogledalo Bože reči, srovnat se s ním, da se sporedim sa ním, pokud je potřeba padnout na kolena a činit pokání, ako je neobhodno da padnem na kolena i činim pokajanje, da radim pokajanje, a říct a jednat, i da kažem i delujem sa tým. Dnes musím naplňovať Boží vôľu. Danas moram da izvršavam Božu vôľu. Ja viem, že to není kázání, ktoré by ste v nedeli večer chteli slyšet. Ja znam, da to nie je propoved, ktorý by ste chteli dať slušať v nedeliu posle na večer. Proto som sa ptal na to kamení. Zato som pýtal za to kamenie na početku. Ale ešte som neskončil. Ale još nie som završil. Kde? Je ta hranice? Kde je ta granica? Toho vašeho odevzdání. Vašek predania. To je důležitá otázka. I to je bitno pitanje. Protože když si najdu teď svoji hranici, a to, ako sad ću naći svoju granicu, tak vím, kam mám jít dál. Znám, kde da idem dalje. Pro některé ta hranice je, za neke ta granica je, že to zvládnou v neděli do církve. Da uspeju da dođu u nedelju na bogosluženje. Pro některé ta hranice je, za neki granica je, že už mají spasenou i peněženku. Da njihov novčanik se konačno obrati o Hristu. Že Bohu důvěřují se svými financemi, dávají a tak dále a tak dále. Da se pouzdaju Gospodu sa svojim desetkom, davanjem, prilozima. U některých hranice je, za nekoga granica je, že to možná zvládnou i na modlitevní setkání. Da možda i uspeju da se pojave na molitvenom sastanku.
Kde je vaše hranice? Kde je tvoja granica? V následování Ježíše Krista. U sledení Ježíše Krista. V naplňování Božího plánu. Isplňování Božích plána. To je ta důležitá otázka. I to je to bytno pýtanie. V Biblii máme příklady lidí. U Biblii máme primery ľudí. Jejíž hranice byla mnohem vyšší než je naše. Kojich granica byla puno vyšlie, neko što je naša. Znáte příběh tří mladíků z knihy Daniel? Je poznáte priču o tří mladíča z knihy Daniel. Sidrach, Mizach, Abdenágo. Sidrach, Mizach, Abdenágo. Neznám, koliko srbky se zovu. Kde byla jejich hranice? Kde byla njihova granica? No, ona tam nebyla. Tam nebyla granica. Oni šli naplno za Bohem. Oni šli podplno za Bohem. Oni byli ochotní jít za Bohem do té míry, že to bude stát jejich vlastní život. Oni jsou byli spremni na takový način, da sledě Gospoda, čak jich njihov život by jich koštalo. A to se lehce káže. A to se lako propovedá. Horší by bylo, kdybychom stáli před tou rozpálenou pecí, že? A šta by bylo, ako by jsme stajali před tom rážarenom pečom. Víte, Bůh po vás dneska nebude žádat. Bůh neče da traži od tebe ove večer. Abyste zemřeli za svou víru. Da by si umrel za svou věru. Možná Bůh po vás dneska bude chtít. Možná Bůh će tražiti od vás. Abyste zůstali večer o něco déle. Da byste ostali malo duže u crkvi. A přimlouvali se za palanku. I da byste pregovárali u molitvi za palanku. Bůh vás nechá růst. Bůh hoče da vy rastete. Bůh nechá růst to vaše rozhodnutí. Bůh nastaví da raste vaše odluka. A pokud upadnete, tak vám dá milost. Kad padnete, dače vám milost. Všichni znáte Tomáše? Evangelium to ne evangelium, ale apoštola Tomáše. Je poznáte apostola tomu? Co vás první napadne, když řeknu Tomáš? Ako kažem Toma, šta prvé dođe u tvoj misel? Nevera. Nevěrný Toma, nevěřící. Neveran ili neverník Toma. Dneska ho budeme rehabilitovat. Danas pravimo rehabilitáciu za tomu. V Evangeliu Jana v 11. kapitole. Evangelie po Jovanu 11. glava. V 16. verši máme zmínku o Tomášovi. 16. stih, tam máme spomenuto k tomu. Musíme trošku přidat milosti k tomu poselství náročnému. 11, 16. Onda Toma, koji se zvaše Didim, reč učenicima, hajdemo i my da umremo s njim. Je tady příběh o Ježíši, který šel vzkřísit Lazara. Ovde je priča o Isusu, koji šel da vaskrsne Lazara. Lazar byl mrtvý. Lazar byl mrtav. Ježíš řekl učedníkům, jdeme za Lazarem. Isus je řekl učednicima, idemo da vidimo Lazara. A učedníci říkali, nikam nejdem. Učedníci řekli, nema šance, nikde se nemrdamo. Před 2-3 dny tě tam chtěli zabít. Před 2-3 dana u nás zacu tráži, da te ubiju tamo. A ty tam chceš jít zas? I ty chceš tamo se vrátiti. A co řekl Tomáš? I šta je řekl Toma? Nevěřící Tomáš. Taj neverný Toma. Řekl, půjdeme. Idemo. A zemřeme spolu s ním. I umřemo zajedno sa ním. To nezní jako nevěřící Tomáš. To nezvučí jako neveran Tomáš. My soudíme Tomáše podle toho jednoho momentu slabosti. Ako sudimo tomu po tom jednom trenutku slabosti. Kdy jeho milovaný pán zemřel. Kad njegov omilený gospod je umrel. A on je z toho zlomený a zničený. I on je bio slomlen i uništen od toga. A jeho víra poklesla. Njegova vera je oslabila. Nevěřící Tomáš. Neveran Toma. Byl ochoten jít s Ježíšem na smrt. On je byl spreman da ide sa Kristom na smrt. Nejenom, že byl ochoten jít s Ježíšem na smrt. Ne samo da byl spreman da ide sa Kristom na smrt. Před 3 roky. Před nedávnem jsem potkal jednoho Inda. Pre nekoliko vremena, otprilike 3 godine nazad, sreo sam jednog Inda. A ten mě vyprávěl zajímavý příběh. I on mi je govorio jednu zanimljivu priču. Který se v Indii traduje. Koji má tradici u Indii. Na jihu Indie. Na jugu Indie. Lidé uctívali slunce, vodu. Lidi se obožávali slunce, vodu. A uctívali je tak, že hlázeli vodu slunci. I obožávali na takový način, da su bacali vodu sluncu. Vy se smějete. Mají dobrou náladu. Vy se smějete, ano. A jednoho dne tam přišel člověk jménem Tomáš. Jednog dana tam je došel člověk, koji se zval Toma. A řekl, i on je rekao, já vezmu vodu. Já ću uzeti vodu. Hodí mi ke svému Bohu. Bácit ću ka svom Bogu. A když si Bůh nechá, budete uctívat mého Boha? A Bog zadrží vodu, da li ćete obožavati mog Boga? A oni řekli ano. Rekli su da. A on to udělal. I on je to uradio.
A oni začali uctívat Tomášova boha. I oni su počeli da obožavaju boga kojeg obožavao Toma. Tolik indická vyprávěná historie. I to je indická prepričaná historie. Skutečná historie nám říká. Zapsaná historie. Zapísaná historie. Nám říká, že na jihu Indie je církev. Govori da na jugu Indije se nalazi crkva. Která odvádí své kořeny od působení Tomáše. Kde možemo pronaći koreni zato što Toma je radio na tom području. Zaznamenaná církevní historie nám říká. Zapísaná crkvená historie. Že Tomáš došel nejspíš až do Číny. Da Toma je najverovatnije uspio da dođe u Kinu. Že ze všech apoštolů zvěstoval evangelium nejdál. Da od svih tih apostola on je nosio evangelium najdalje. A že ve skutečnosti zemřel pro Pána Ježíše Krista. I da u stvarnosti je umrio za Gospoda Isusa Krista. Nevěřící Tomáš. Ovaj neveran Toma. On byl odhodlaný pro Ježíše zemřít. On je bio spreman da umre za Krista. A pak měl slabý moment v životě. I došel jeden slab trenutek u někomu životu. A na základě slabého momentu církev po 2000 o něm mluví jako o 2000 let o něm mluví jako o nevěřícím Tomáši. I na temelu tog slabog trenutka još 2000 godina kasnije crkva stalno govori o njemu kao o nevernom Tomi. A přesto to byl úžasný muž Boží. Ale to je bio predivan Boží člověk. Poslouchejte, vy jste možná taky měli slabé momenty. Hajde da slušate ozbiljno. Možda vy jste imali slabe trenutke. Možná jste měli slabý moment, kdy jste zalhali. Možda si měl slabý trenutek, kad si lagal. Jak by se vám líbilo, kdyby po zbytek vašeho života a ještě dál o vás mluvili jako o lháři? Kako by se ti svidělo, da do kraja tvog života by su te zvali lažou? Možná jste měli slabý moment a něco jste ukradli. Možda si měl slab trenutek i nešto si ukral. Jak by se vám to líbilo, kdyby o vás mluvili jako o zloději? Kako by se ti svidělo, da te zovu do kraja tvog života lopou? Jo, to je ten zloděj, co chodí k nám do církve. No, to je taj lopou, koji dolazi u našu crkvu. To by bylo příjemné. To by bylo zadovolstvo. Každý máme své slabé momenty. Svi imamo svoj slab trenutak. Ale je potřeba vstát. Ale treba da ustanemo. Oprášit kolena. Da očistimo kolena. A říct, já musím naplňovat Boží spravedlnost. I reči, ja moram da ispunjavam Božu pravednost. Protože k tomu se mě Ježíš zmocnil. Zatočto zbog toga Isus me pozval. Moje dnešní poselství pro vás. Moja današnja poruka za vás. A pro mě také určitě. I za mene tako isto. Je, že svět potřebuje křesťany. Je, da svět treba křesťany. Kteří jsou skutečně křesťany. Koji su stvarno křesťany. Kteří jsou odevzdaní Bohu. Koji su predani Gospodu. A kteří naplňují to, k čemu je Bůh povolal. I koji ispunjavaju to, za čega Bog je pozval. Řekl jsem to mnohými slovy. Rekao sam to možno na mnogima rečima. Ale v základě to je to, co jsem vám chtěl dneska sdělit. Ale u suštině to je to, co jsem chtěl da prenesem vám. Svět nepotřebuje křesťany, kteří si na křesťany jenom hrají. Ovaj svět netreba křesťany, kteří si samo igrají na křesťany. Ale potřebuje opravdové křesťany. Ale treba ozbilné ili ispravné křesťany. Kteří Boží ispravné. Plán dali před svůj plán. Koji Boží plán stavili ispred svog plána. Kteří řekli, já musím naplnit tu spravedlnost. Koji su rekli, ja moram ispuniti svu pravednost. A naplňují ji. I ispunjavaju ju. Amen.